Krásný den vám všem našim milým posluchačům, sledujícím a odběratelům. Dnešní host má za sebou dost. Dost na to, aby jsme se ho na to všechno zeptali. Skejtovat začal krátce předtím, než se naše země stala zase svobodnou a vláda mrzké lůzy skončila. Tím se jeho osud naplnil a my si teď poslechneme všechno, co od té doby zažil. Dámy a pánové, dnešním hostem je Jarda Kačer. Ahoj, ahoj. Čau, Jardo. Ahoj, Tome, ahoj, Honzo, díky za pozvání. Čau, Jardo. Dneska budeme výjimečně zase ve třech. Už se ta výjimka stává pravidlem, ale zatím to je výjimečný. To je Tomáš, kdybyste ho někdo neznali, Vyhnánek, který je většinou z druhé strany a nadává mi tam z dálky. Tak dneska je tady blízko. Jak se máš, Jardo? Skvěle, skvěle, děkuju. Neskazili jsme ti neděli nebo něco? Ne, vůbec, jako, takže já jsem. Co jsi včera večer dělal? Ptám se tě, protože jsi to teď před chvilkou říkal. A všem, co to nezaznamenali, tak byly včera premiéra, jedna premiéra. Byla. Přesně tak, no, byla premiéra undergroundovýho videa, možná takový ty undergroundovější scény jako skateboardový. Bylo to na Vinohradech v ulici Mánesova, klub Poko, myslím, že se jmenuje. A vlastně strujcem toho videa nebo celý akce byl Kuba Novotný, který stojí za projektem Knedloze Lover. Lidi, co to znají, tak nemusím představovat. A společně se Španělem Chavim, který žije tady v Praze už několik let, natočili video o skateparcích v České republice, ale vlastně těch nejhorších skateparcích, které tady jsou. Video se jmenuje Under 10,000, to znamená, že se vybírali záměrně vesnice a obce, které mají méně než 10 nebo 5 tisíc obyvatel a tam vlastně hledali tyhle skateparky a snažili se v tom natočit, co šlo. Jako. Takže hodně, hodně zajímavý, skvělá akce, hodně zajímavý lidi. Pro mě to byl takový balzám na duši, jakože jsem se vrátil, nebo úplně jsem vlastně zažil jinou atmosféru, než jsem zvyklý, jako, nebo takovou tu přesně, co mám rád a dřív jsem vyhledával. Takže pro mě to byla super akce. Kubo a Chavi, skvělý video, jako, mimochodem. Okay. Takže jako skvělý počin a doufám, že se to brzy objeví někde na nějakých sociálních sítích, aby měli vidět možnost všichni. No. Teď jsem se na to chtěl zeptat. Jestli to bude někde, jestli tam neinzerovali, kde to bude? Myslím, že jo, myslím, že už to někde na sociálních sítích jako zmínili, že to brzy snad bude někde zveřejněný. Takže doufáme, že ano. Kolik jsi byl doma? Brzy, no. Brzy ráno? Ne, tak máme psa, máme starýho psa doma, takže... Co takže... má společného s kalbou? No to, že nemůžeš nechat psa, takhle. Když budeš odpoledne jako, prostě ven, tak nemůžeš se vrátit ráno, no. To... Dobře. Nechceš najít, co tam je. Ježišmarja, tak jsem to zas. Ne, my, jako, alegrace samozřejmě. Ne, přišli jsme relativně brzo. Dobře. Nechal jsem kalbu už mladším samozřejmě. Jo? Já se chci zeptat, Jarda samozřejmě, my ho známe, ale mladší s dovolením ho neznají moc. Cítíš se jako skejťák spíš, nebo jako takový ten člověk okolo? Dřív jsem se cítil hlavně jako člověk okolo. Nebo takhle, ze začátku ne, že jo, samozřejmě, když jsem začal skejtovat, ale v momentě, kdy jsem vlastně začala moje působení v Mystiku, A s tím si odvíjeli veškerý pak aktivity, možná o kterých se tady budeme bavit, nebo některý zmíníme, tak už jsem se jako necítil, jak to říct. No nebyl jsem, nebo nejezdil jsem aktivně, jako no. Ale teď zase si to vlastně užívám přesně jakoby tak, jako na začátku, že vlastně tu svobodu, že nemusíš řešit prostě nic, žádný věci okolo a jdeš si prostě zaskytovat s kámošema, jako no. To jdeš, jo? No chodím právě, to je uvěřitelný jako. S jakýma kámošem? No hlavně s lidma jako prostě s kterýma se začínal, třeba Lukáš Flemr. Neustále se potkáváme, je což pravda. Je super. S Pavlem Týšou, teď jsme měli delší pauzu, možná díky mně, že jsem byl teď hodně jako poslední rok zaměstnaný, ale jinak Pavel Týšer je můj soused a jezdíme pravidelně třeba na Tajemňácích, Štěrk Bohnický. To už existuje, jo? No v Bohnicích jo, no, možná v Ostrahově už to zmizelo. Ne, já myslím, že tam furt, ta zoologická se furt zvětšuje, že za chvilku tam nebude vůbec nic. No ty jo, hele, to musíme někdy dát spolu, já normálně vystoupím z baráku a jedu až dolů prostě do... A takhle na zoologickou?
No různě máme, různý trasy jako. Jsou různý trasy, jedna z nejlepších je přes Blázinec a Kutulku k vodě. Jako. Ale můžeš i přes Zoologickou přesně a Serpentíny, jako, těch možností je víc. Jako, no. Novej Strahov? Jo, a Pohoda je přesně zase dole nastoupíš na MHD, necháš se vyvíc, že jo, a dáš si to znova. Takže sjezdovka Strahov, sjezdovka Bohnice. Jo. Takže Týša, Štěpán Adámek, prostě těch lidí je celkem dost, až mě, a to jsem rád, jako, což je super, jako, no, že člověk jako má nějakého parťáka stejně starého a necítí se úplně jako mimo, no, když teda někam vyrazí. Tak to jsme si tady řekli zhruba, o čem se budeme bavit, ale mě spíš zajímá něco, co třeba o tobě lidi nevědí. Ty bláho. Máš nějaký koníček zvláštní třeba? Nebo máš něčeho fobii třeba? Ty bláho. Nějaká unikátní nemoc? Jo, mám, no. Ne, ne ale no, jo, jako tak můžu o tom mluvit. To je třeba důvod, jo, spousta, měli jste tady Vašta Štechra, který vlastně mluvil o tom, jak cvičí, jak dbá na svůj životosprávu a tak dále. Tak já jsem úplný opak. Tak kde jsi byla zabijačce naposledy? Jo, já to prostě nezeším, ale je to hlavně z toho důvodu, že mám nemocný oči, mám zelený zákal, jestli víte, co to je, glaukom. Jestli dáme to pláton, třeba nevidíš bílé, nebo tak? Ne, to je vlastně, že máte vysoký vnitrooční tlak, A to způsobuje to, že vám to ničí nervy v očích, které vám umožňují periferní vidění. To znamená, když to některý lidi mají opravdu hodně silný, anebo to včas nepodchytějí, tak vlastně postupně slepnete. Nedá se to léčit, je to prostě permanentní, dá se to vlastně jenom hlídat nějakých, jako udržovat ten tlak nějakým operacím, nějakým kapkám, jako pravidelným. A vlastně díky tomu nemůžeš dělat spoustu věcí, třeba jako posilovat. Jo, ten tlak takový. Protože protože ten tlak jako ti zvyšuje to cvičení a nošení těžkých věcí, takže díky tomuhle já vlastně nemůžu vlastně dělat přesně jako chodit do fitka, nebo já nevím, prostě jo, dělat. A proto třeba celý život se snažím pracovat hlavou, protože prostě nemůžu pracovat manuálně. Takže mám jako, ale to není fobie, to je prostě no to je prostě jenom fakt jako jo, takže třeba jestli někdo to má nebo to, tak mě to zjistili třeba, když mi bylo třeba 20 let a žiju s tím do dneška, takže jako dá se s tím žít a prostě fungovat jako no. Takže 3 roky o tom víš. Jsem tě udělal mladším, ne, ty vole, jsme tady nezměňovali tvůj věc. Zase odsaď podsaděl. Ne, ty vole, podívej. Co pak všichni leknou, ale že? Ty odeber 5 let, ne 15, ale člověče. Tak to jsme začali veselé teda. Máš ještě něco tady na start? Ne, jako bychom se tady mohli bavit půl hodiny o té nemoci, ale jdem dál. Ježišmarja. Ne, to je problém se jako zavázat kaničky nebo něco takové? Ne, ale třeba v vozovkách nesmíš být dlouho ve tmě, nesmíš chodit třeba v vozovkách do kina, takový prostě věci, všechno, co vlastně působí a zvyšuje ten nitrooční tlak. Jako no. Takže těch nesmíš třeba se napít, jo, když třeba máš žízeň, tak se nemůžeš jako napít úplně, že to do sebe nalej, znáš to, že to do sebe nalej, si to úplně ta voda nahrne do klučí. No prostě těch věcí je, no to je pravda, celá hromada. Vždycky, když exuješ pivo, tak začnou slzet. Jo. Takže, tak, nebo když, no. No, takže těch věcí je celá řada, jako no. Takže zaplať pambu, mám ten skateboarding, jako, a díky tomu jako, se furt udržu v nějaký, jak to říct, no, minimální fyzický kondici, protože čím člověk je starší, tak je to cítit, jako, jo, jako když ještě máte sedavou práci. Skateboarding zase zachraňuje životy. No to rozhodně, jako, to rozhodně. To je hustý. No, já se tě musím samozřejmě zeptat, jako každého tady, kdy ty jsi byl poprvé ve skate shopu. A jak jsi vůbec o tom dozvěděl? A byl jsi vůbec ve skate shopu? Jo, mám zajímavou historku. Pač jsi začal velice brzy. No právě, takže přesně, jak jsi zmínil, když jsem začal, žádný skate shopy neexistovaly. A takže já jsem svůj první skate shop navštívil v zahraničí. A bylo to, já nevím, možná měsíc, teď se to úplně časově nevybavuje, jestli byla dřív jako sametová revoluce, nebo dřív padla berlínská zeď, jako jo. Ale to je jedno, prostě byl to nějaký sled událostí, které šly hned po sobě nebo tak. Takže já si to pamatuju do dneška, byl skutečný zážitek, kdy po revoluci konečně se mohli
fuozovkách svobodně vycestovat, fuozovkách, protože furt byli celníci na hranicích, navíc tě kontrolovali, kolik vyvážíš marek, jo, prostě šílený. Kolik přivážíš cigaret. Kolik si přivážíš věcí, kolik si nakoupil, když si přiznal, že máš jenom 100 marek a přivezl si věci za 500 marek, jo, prostě úlet. Jako jo. Takže ten komunismus se ještě dlouhou dobu jako přetrvával a to vlastně i souvisí s tím zážitkem, že jsem teda vyrazil měsíc, já nevím, nebo 3 měsíce po revoluci do Berlína a to bylo vlastně, jak padla ta zeď, takže to bylo strašně vtipný v tom, že jsem vylezl z toho metra, že na té Zoostrasse nebo na nějaký zastávce. Na Zoostrasse no, tak to byla, no tak jasně, to prostě to jsi musel, že jo, to byla povinnost. Jako. Jo, takhle, jo, kvůli té knížce, jo? No ne, kvůli knížce, jako i tam byl skate shop, jako aha, tam byl takový hlavní, tam byl Titus shop, jako v tom takovém to, no, já to nazvat, no, náměstí nebo prostě čtvrt nebo místo, jako, tak tam byl i právě Titus skate shop, hodně blízko, už nevím přesně, jestli si vylezme z metra, už se to úplně přesně nepamatuju. Nicméně vtipný to bylo v tom, že si vylez z toho metra, z toho východního bloku, šel si po schodech už do toho západního bloku a tam normálně udělali další jako hranic, nebo celní, jako byli normálně vojáci se samopalama a jako čekovali pasy a čekovali lidi, kteří vlastně z toho východu jdou na západ. No, opačně to moc nebylo, že jo? Asi nikdy. takže to jsem, to bylo jako, to bylo úplně neuvěřitelný, jako no. Takže Charlie tam, Point takový. Jo, no a takhle jsem se dostal vlastně poprvé do skate shopu a do Titusu, že jo, a to bylo neskutečný, jako tam bylo všechno, že jo, prostě všechno to, co si znal z těch časopisů, hlavně takových těch nabídek, že jo, toho jako přehledu, co si můžeš koupit, tak ty desky, jako to prostě, takže jsem tam všechno viděl takhle vyskládaný, ty trika Pavel Peralta, že jo, to jsme milovali ty designy, jako Zorlak desky, Alva desky, jako, no neskutečný, no, a nic jsi nemá kutný, že jo. Já tam tak jako chodil, si jel fajn, jako hezky, jak třeba se jednou vrátím. No, vrátil jsem se a to je zase historka jako jiná. A nedopadlo to dobře, právě díky prostě tomu postkomunistickému systému. Takže to zase nedopadlo. Jako, no. No povídej. No takže takhle jsem tam jako prostě koukal, obdivoval to, prostě pak jsem byl domů, že úplně nešťastný, že říkal jsem ty blaho, já chci nějakou tu desku, já prostě si chci prostě koupit ten komplet. Ne, že bych už neměl jako skateový desky, jako už jasně. Jako nějaký jako dobrý, jo, ale to se překupovalo, že jo, nekoupil jsem si to ve skate shopu. No takže jsem přemluvil moji mámu, že to mi bylo 17 asi, aby tam jela se mnou znova, to jsem tam jel totiž s kamarádem poprvý. A teď jsem jí teda přemluvil, že jo, a teď spotřeboval ten obnos těch peněz. A teď přesně, jak jsem o tom mluvil, byla, já už si to nepamatuju, prostě zase jenom nějaký na osobu, kolik se mohl vyvíst jako marek na osobu prostě a za to koupit, to normálně kontrolovali. No, tak samozřejmě vzali jsme si víc marek a jelikož to prostě byla máma, že jo, prostě a tak, tak v momentě, takže jsme jeli vlakem, no a na hranicích, že jo, celní kontrola. No a prostě mámu se zeptali, no a kolik vezete peněz, že jo? No a ta prostě se vystresovala, chápu naprosto, že jo? No a prostě to na ní poznali a prostě jí ty peníze normálně to přiznala, tak jí to zabavili, takže já jsem přijel do toho Berlína znova bez peněz, znova jsem chodil kolem té výlohy, koukal na ty desky a jel zpátky domů, jako no. Pak teda samozřejmě, jak se to prostě, ten systém prostě zlepšoval, no. Tak i ty peníze pak teda vrátili, jo, zabavený, jo. Ale i tak, jako to prostě, to je nemyslitelný pro někoho, kdo to nezažil, jako ne, to takovýhle věci, jako... Protože, no, že už to bylo po revoluci, to je na to. No, jasně, ale to bylo prostě fakt těch začátcích, takže furt říkám, ty postkomunistický jako věci tam prostě ještě furt byly, jako no, takže já nevím, jestli tenkrát už byl Havel prezidentem, možná ani ne, to fakt bylo, fakt jako bezvládí. Bezvládí, Občanský fórum maximálně, jako jo, a zešilo se přesně, jak se uchopí ta moc, no, jsem prostě už taky detaily si nepamatuju, no, takže to byla, to jsou moje zážitky se skate shopem prvním, no. Bylo nějaký na potřetí? Ne. Úspěšný? Ne. Už se za to vysadal. Jel si nám. Ne, pozdíl jsem si to už pak tady. Už to přišlo sem? Jo. Byla tak to otázka času? Jo, pak začaly vznikat, že jo, rock'n'rolly první, Petr Smolík si otevřel, že jo, shop na Vyšehradě, ten tenkrát právě vozil Alva desky, což byla moje tenkrát oblíbená značka, takže jsem si koupil tam Alvu desku.
A už jsem normálně chodil do rock and rollu nebo ke Smolíkovi a ještě samozřejmě spousta lidí to už samozřejmě i vozilo, takže už toho bylo dostatek a už, nebo zase nebyly ty peníze, jo, takže taky jsi měl desku na X jako prostě dokovat, jako jsi neušetřil nebo nesehnal peníze na novou, jo. Ale už to bylo mnohem snazší, že jo, než za dob komunismu, jako no. Jaký byl v Praze vůbec první skate shop? Já mám jako tři, rock and roll, Váša, nebo ten Phalanx. A ještě ty byty. Jo, Phalanx, ano, no. To, že Petr Smolík byl Phalanx, no. Ale víš, já ani nevím, možná... Já ani nevím, čoče. Zase, to podle mě to nějak možná ten rock'n'roll byl jako úplně první, jako no. Pak podle mě byl Phalanx a pak vzniknul Váša. Tam podle mě vzniklo až mnohem později, jako. Ale přesně tohle byly první nějaký tři zásadní skate shopy, jako v Praze, no. Mhm. Jsou věci. Tak pojď nám říct teďka svůj příběh o tvých začátkách na skateu. Skate shopy vynecháme, ale řekni, kde, s kým, kdy, proč, jak, za kolik. Hlavně za kolik. Bavíme se o skateu furt. No, když pomenu, jako, že jsem třeba, než mi bylo 7 nebo 8, no možná jsem byl starší, 10, 11 mi bylo, tak jsem díky příbuzném v zábavním Německu dostal něco takového, co tady máš na stěně. Ale že to mělo jenom patu, mělo to prostě takovou tu špičku, jak no, prostě klasický takový ten, Kometa. Prostě šipka penny, skate. Pennyboard. Jo. Dneska je to pennyboard. Tak přesně tak, no. Takže takovýhle nějaký a la pennyboard s tím, ale že ty kolečka byly plastový. Takže to prostě nejelo, jako, takže kamarádi, co měli třeba Esorely nebo Flaminga, tak byli na tom daleko líp třeba než já, jako, a to mělo ze západu, že, takže prostě, a stejně to nejelo, jako, takže jsou stejně, jako, takže jediný, co jsem se naučil, jak bylo nějaké jako přešlapování, jako, ale jako, jo, dělal jsem blbosti, protože když jsme jeli z kopce, tak týpek nebo kamarád na Flamingu prostě mě předjel a to valila a já tam, tyjo, prostě. V tom puši. Tak kolečka vyměnit, kryptonixy. Takže to byl nějaký můj jako první jako seznámení se skateem. No a pak si pamatuju, jak jsem šel prostě domů po ulici a najednou proti mě jel týpek. Taky zase tenkrát mohlo být třeba 13. A jel na tom přesně na tom reklamním parkáči, o který tady už taky spousta lidí zmiňovalo, co měl tu bublinu prostě ze spoda, ty lišty a krásný jako barevný gripy a svítící růžový lišty, růžový bubliny, jo, a růžový kolečka ještě takový jako, že dvoubarevný, takže když jel, tak úplně prostě bylo jak slow motion, jo, z těch filmů, jako prostě, když úplně jako tě zastaví čas a najednou prostě ty zíráš a koukáš jako ty bláho, to je pecka, to je cool věc, jako úplně, takže ten moment se to rozhodlo, že to chci. Pak jsem přesně koukal na nějaký televizní klub mládeže, TKM, to byl možná jediný takový komunistický pořad a la pro mladý lidi. Jako. To mluvil Váša, myslím, ten tam, myslím. Jo, ten tam měl tenkrát, ano, lepení, jo, to taky někde je, tyhle ty, jak to tam představujete, to, jak to tam komentuje, popisuje. Jo, tak tenkrát se snažili jako hrát na cool, jako za komunismu a tu SSM, svazovou mládež, jako, motivovat a ukazovat, že my umíme taky žít, jako, západně. Ale samozřejmě všechno pod šílenou kontrolu, jako. Tak tam byly tenkrát záběry ze Santa Cruz videa Streets of Fire. To je legendární video, kde vlastně i ta hudba, že od Klause Grabkeho, a jestli to někdo zná, to si najděte třeba na YouTube, tak to úvodní intro, prostě ty slow motion záběry, jako, a To když jsem viděl, tak jsem, tyba, jako nechci dělat v životě nic jiného, jako prostě chci tohle, jako to je bez debat, no. No ale samozřejmě nebyl ten materiál, chodil jsem na základní školu, nebylo to kde sehnat, nikoho jsem vlastně neznal, že jo, byl jsem prostě kluk ze sídliště, ale měl jsem kamaráda, který vlastně inklinoval ke kolečkem bruslím, který tenkrát se dali sehnat snáš jako než ten skateový hardware. Takže jsme se dohodli, že si prostě seženeme prostě podvozky, seženeme si kola, koupíme si, že to se tenkrát montovalo na krasobruslařský brusle. To prostě měl si botu, která se používala na krasobruslení, ale přidával si na to prostě
podvozky, treky jako na brusle, jako kolečkový. No a na tom se jezdilo jako. Takže to jsme se nějak prostě posehnali jako různě, protože zase ty kolečka, takový přesně ty reklamy s těma špuntama před na té špičce, prostě taky se ze západu tady pár lidí mělo, takže to kolovalo různě. Nejhorší bylo sehnat vlastně ten celolitej podvozek, na který předěláš ty treky. To byl vlastně největší problém tenkrát pro nás. Už ani nepamatuju, jak jsme se k tomu dostali. Prostě nějak, takže jsme to tady dohromady, no a začali jsme jezdit, že jo. No a to už byla 8. třída a vlastně byly prázdniny a já jsem po prázdninách vlastně měl jít že jo, na střední školu. Jo, to bylo do 8. tenkrát, to nebyla 9. To bylo jenom do 8. no, neexistovala 9, že vlastně ve 14. už si šel jako na střední, jako, nebo prostě jo, odkončil si základku, no. Takže já jsem už tenkrát věděl, že existuje Strahov. A že existuje u rampa. A hrozně chtěl jsem jako v té rampě jezdit a hrozně jsem chtěl s těma lidma jako se seznámit. Ale bylo mi 14. Neměl jsem parťáka prostě, který by to tam se mnou třeba šel a nějak jako by jsme zapadli, takže zase klasická story, přesně ta hierarchie, kdy jako se máš respekt jako a říkáš si, ty bláce, tam budu dělat, když tam přijedu, jako si tam budu točit piruletu a frézy, tam lítají zobák, tam prostě dělal neskutečné věci v té době, jako. No, takže jsem dělal to, že když byly ty prázdniny, tak jsem každý ráno stál prostě v 7, jel na ten Strahov a tam jsem se učil prostě sám, abych vyjel tomu kopingu, jako, že jsem se tam houpal, tyjo, jako prostě každý den, jako, a hrozně jsem se jako dával ty limity, abych to pokozil a ještě se otočil, že jo, a jel na druhou. No, takže takhle jsem tam trénoval jako celý léto. Každý ráno, s tím, že jsem tam zůstával třeba díl a díl a najednou jsem začal poznávat ty lidi, protože přesně tam začali chodit. Jo, takhle jsem tam poznal spoustu jako lidí, se kterými se vídáme do současnosti, spoustu lidí, kteří dneska prostě znají lidi, ať už jsou to herci, ať už jsou to úspěšní jako podnikatele nebo tak. Tak takhle jsem tam postupně poznával a seznamoval jsem se s těma lidma. No a pak vlastně mě, jo, a ty znali už zase jiný a tak dále, takže vlastně tě začali brát, protože ty jsi znal tohodle, jo, takže takhle postupně jsem se jako do té party nějak dostal a tenkrát vlastně vždycky, když jsem sundal si kolečkový brusle, tak jsem si půjčoval skate. Takže tenkrát už jsem i přičich vlastně konečně k tomu jako normálnímu skateu, protože tam už měli jakoby ty ryby, že jo, který jako byly pro nás tenkrát top a vlastně nic jiného nebyla, ještě nepřišla doba jako těch double nosů. Takže takhle jsem přičel k tomu skateu, ale furt jsem jezdil na těch bruslích. No, no a pak vlastně na střední jsem chodil s Radkem Teichmannem do třídy a ten už jezdil na skateu a já na těch bruslích a najednou jsme zjistili, že máme společný známý, že jo, takže, ale on byl ta generace vlastně, on byl ta první generace, která vlastně přišla po těch osmdesátkách s nějakým prvním jako street, jako opravdu skateboardingem, jo. Že fakt olíčka, backside olíčka, prostě, jo, to, co bylo třeba vidět na Euroskateu, jako, jo. A ještě líp, no. Takže, a tam jsem si řekl, že teda brusle ne, a že teda skate, a už jsem začal teda jenom skateovat, no. A bylo vymalováno, no. A přišel Euroskate, že jo, to byl další jako zlomová věc, jako pro spoustu lidí, jako. Ale už já v té době už jezdil, takže pro mě to byl jako splněný sen, jako. A ještě navíc jsem znal už i ty lidi, kteří vlastně na tom pomáhali pracovat, takže já jsem tam i vlastně to pomáhal připravovat, takže vlastně jsem byl, jo, dostal jsem se na plochu, dostal jsem se, jo, mezi ty profíky a mezi ty organizátory vlastně, který to tenkrát dělali, ty starší kluky pro mě, že jo, prostě vzory. Tak tuhle zkušenost si pak využil později při Mystic Cupech, ne? Úplně ne, to ne, to jsem byl jenom taková jako nosič a byl jsem rád, že jsem toho součástí, jako jo. Ale tam, aspoň viděl, jak se to třeba dělá, ty velký to ne, závody. To mi bylo 17 furt, jo, to jsem byl mladý ucho, jako to jako jsem fajn jenom hltal, okay. Jo, jenom prostě tu atmošku, ten skate a jako vůbec, že vůbec jsem nemyslel, že něco, vůbec to, co jako následovalo, že bude někdy následovat, jako vůbec jsem neměl jako o tom ani představu, ani to vlastně, no,
No tak... prostě si neuměl triky, tak si se chtěl vetřít někde jinde, tak jsi to udělal přes tu produkci, přesně chápu. Přesně tak, každý, každý máme nějakou svoji cestu, že jo, my se drtíme ty triky, že jo. No a že přišel Euroskate, no a po Euroskateu vlastně přišla ta nejlepší doba, že jo, Fučíkárna, že jo. První jako veřejný skatepark se super překážkama, který se z toho Euroskateu přestěhovali na to výstaviště. A park oddechu Juliuse Fučíka. Přesně tak, to ještě nebylo výstaviště, to furt byl komunistický prostě ten. Tam i vzniknul komunistický pozor, tam vzniknul i komunistický klub. Jmenovalo se to Tělovýchovná jednota Juliuse Fučíka skateboardový oddíl. Ne. Vidíš, tu průkazku se mohl vzít. Jako, ty vole, mám ty někde, máš takovou průkazku. Jo, jo, mám jí schovanou, tu průkazku se svojí fotkou. Jako, a tenkrát to vedli STB, jo. Tam byli třeba lidi jako... No. My známe nějaký STBáky, nebo co? No známe, no. Jeden vet, že jo, dlouhou dobu... Snowboardovou asociaci? Ne, Saska, že jo, společnost. Postavil Saska. Husák. Husák, ano. Ten tam vyfiguroval tenkrát, proto byl velký jako funkcionář, pozor. Proč kurva STB vedlo skateový klub? No, protože se jezdilo na výlety, museli mít pod kontrolou, že jo. Ani to byli kluci, ne? No to byly nejhorší na to, že vlastně ty kluci, kteří to vedli, jako... byli stejně starý jako třeba jako lidi jako Zobák, to Potůček, jako jo, to byla třeba se jelo na to, já jsem nezažil, tam třeba jel Radek Teichmann, Marek Šíša, Petr Lévy, tenkrát byl legendární výlet do Rigy. V Litvě, myslím, že to bylo, ježišmarja, teď se omlouvám, že se sem netrefil jako tu zem. A to byl legendární výlet. A ten autobus tenkrát, myslím, že řídil právě ano, ten člověk, kterýho jsme zmiňovali, právě proto, aby hlídal, aby třeba někdo neutek, jako jo, do, prostě přes tu Rigu někam, jako jo, takže prostě to neskutečný jako věci, jo, to se prostě... Jak jste se to ale dozvěděli? To se vědělo, už v té době jasně, se to, už v té době no jasně, se to vědělo. To se to, jasně, to, a to byly dva tábory, které se vlastně rozdělili, protože byla Česká skateová asociace, kterou vedl, že jo, Kopecký a dělali ty věci, že jo, o kterých tady už mluvila spousta lidí. Ale právě, že byla možnost, tím, že byl ten Euroskate a vznikl ten skatepark, tak byla možnost, tak jako právě, já byl mladý, já jsem do toho úplně neviděl. Takže já vím, že jsem byl na té schůzi, to bylo tenkrát v bývalém bruselském paviloně. A na tom místě dneska vlastně stojí současný skateplac a výstaviště. Tak tam byl tenkrát bruselský pavilon, tam byla ta schůze, že, kde se vlastně řešilo, jestli zůstane asociace, anebo jestli vznikne nový klub, Julia Fučíka, tělovýchovná jednota, a ta bude mít možnosti vozit desky od Tituse a podporovat lidi. A, no, takže tam se už to dělalo tak nějaký dva tábory a samozřejmě ten, kdo šel do toho tábora. Juliuse Fučíka, tak to se měli líp asi to trošku, že? Přesně, to byly jako out lidi, no, tak, ale... Nebo out pro vás ne, i tenkrát. Ne, jako prostě to samý se řešilo, to co samý, co se řeší dneska furt, jako prostě vztahy, kdo s kým, co, kdo no je lepší, jo, kdo je horší. Dneska aspoň v tom není ta politika teda. Není, záleží, jako no. No jakoby, tam jasně, interní politika tak, samozřejmě. Tak, není co to ten, ta totalitní, ten, ta ne, pachuť, jako no. Babišovec si udělá jako skateový tým tak, prostě. No, takže to byla sranda, no. A vzniklo takhle skatepark, no a to vlastně odstartovalo... to odstartovalo prostě spoustu životů, jako, že ať tady byl Matěj Homela, ať tady byl prostě kdokoliv z té doby, tak přesně to, ta Fučíkárna byla zásadní věc jako pro skateboarding. Promiň, ještě poslední, Tome, ty jsi už mi ukazoval, až jdu pryč, ale ještě by mě zajímalo, byl tam nějaká rivalita mezi těma dvěma asociací a Fučíkem. Fakovali jste se nějak, nebo jo, jako posílali ty, no, jste se do prdele? Ale já nebo, ne, protože říkám, bytky, to šlo mimo nebo, mě. Ne, to ne, takhle. Nebo, ne, to bylo jenom prostě jako, že prostě kámoši a najednou každý si vybral jinou stranu, jako no, tak prostě byli kámoši, ale prostě zešilo se to, že jo, když byly partičky, tak jako, to... si říkám jako dneska akorát, že to mělo jinou podobu, jako no, ale říkám, já byl mladý, já jsem byl rád, já jsem chtěl hlavně skejtovat, mě to bylo úplně jedno, s kým, co, jak, jako prostě ještě jsem to tak neprožíval, já jsem to vlastně začal prožívat až po té revoluci. Já věděl jsem, že to je všechno špatně, jako, ale chtěl jsem skejtovat. To. Byl jsem mladý kluk, mě nic jiného nezajímalo, než že jsem chtěl skejtovat. Jako. A bylo mi vlastně jedno, jak, protože stejně jsem z toho nebyl součástí. Já jsem byl jenom kluk, který se někam přifazil a byl rád, že získá nějaký hardware a může jezdit, jo, ve skateparku. Jako. Ty bláho, jako, to než na nějakých patníkách, kde jsme jezdili předtím. Že, jako.
nebyl žádný skatepark, neexistoval. Nebo existoval, dělali se montovaný skateparky, že jo, za dob jako ještě, ale bylo jich, to se dalo spočítat na prstech rukou, jako. Nebo jedný ruky možná. Davidovi Horvátovi. Já jsem to chtěl říct, ale říkám, nebudu to Tak teďka, ty jsi začal se skate rockem? Nebo byl ještě před skate rockem nějaká jo, jiná? Jo, před skate rockem toho bylo strašně moc. Jako, No. To bylo strašně moc. Grind.cz. Ne, jako jestli myslíš, co bylo jako internetový média, nebo no, jestli já jsem dělal ještě něco před skate rockem. Chci se bavit o Rovnou chci jít na skate rock skočit. Rovnou bychom šli teďka jako na skate rock. Okay. Já vím, že ty jsi byl přezdívka K a Č, že jo? No ale to jsem si dal až vznik... Ne, to vlastně, no to bylo jinak. Říkej, celý. Přezdívka K vznikal vlastně se vznikem Free Magazínu. Aha. Protože jsem tam psal články, a chtěl jsem mít nějaký nickname, nechtěl jsem se podepisovat Jaroslav Kučera. A to tenkrát bylo běžná věc, že novinový články prostě byly nějaký nicknamey jako... A každý, kdo toho autora znal, tak věděl, že se tam nepsali celý jména. No tak jsem si vymyslel prostě takovýhle jako krátký nickname jako Kac. Aha. A jakože Kačer, tak zkráceně Kac. A vlastně tím jsem se podepisoval podle mě už tenkrát články ve Free magazínu, když jsme tvořili Free magazín, nebo do té podoby, v které ho pak znali lidi později. Ale první internetový médium tvoje bylo Skate Rock. Jo, to bylo vyloženě moje. To tak, byla první věc, která jako aha, přesně, tak byla moje. Zkus tady shrnout jenom, co bylo jako třeba předtím, co tě k tomu vedlo založit ten Skate Rock a jaký byly, jak krušní byly začátky tohohle to dát celý dohromady. Jo, ještě teda měli bychom zmínit Grind.cz, protože on byl fakt, jak on se jmenoval? Pavel Pechman, Pavle, zdravím tě. On kouká. Fakt, tak to tě moc zdravím, rád bych tě někdy potkal a pokecal s tebou, protože on byl ten první vlastně impuls a první člověk, který jako udělal něco, nějaký internetový médium v době, kdy prostě nebyl internet, možná jenom ho měl někdo v práci, ale v domácnosti nebyl, to neexistovalo jako jo. A už tenkrát vlastně prostě mapoval tu scénu a dělal články, takže jako úžasný počin. Ale vlastně to nebyl důvod, proč jsem založil Skate Rock, no. Ten důvod vlastně byl, že jsem byl iniciátorem vlastně zrodu magazínu Free Magazine. A vlastně po dlouhých letech, co jsem to dělali s klukama, tak došlo k nějakému, prostě došlo k neshodě, rozešli jsme se. Jo, to... Tak mluv dál, já tady jenom takhle jsem udělal rekvizitáře. A to mě vlastně přimělo, protože jsem říkal, tyjo, strál jsem... No prostě, a to mě přimělo k tomu, abych si udělal vlastní médium, protože v té době vlastně mým vzorem byl Marty Večerka, který měl Freeride, a ten v té době neskutečně frčel, jako to prostě to znali všichni, jako prostě Freeride to byla snowboardová modla. Prostě kdo byl, že byl snowboardista, tak prostě a chtěl si něco znamenat, tak prostě musel být na Freeride.cz. Takže vlastně to mě, a to, když jsem věděl, jak to funguje, hlavně jsem cítil, že ten internet za chvíli bude v každé domácnosti a že to má šanci na to prostě to dělat. A ještě vlastně striktně jenom skateboarding, nic víc jako. A to mě teda přimělo, ano a vlastně jsem ještě teda poznal Honzu Lankaše, který vlastně v té době měl... Byl hubenej. Vypadal jinak, no. Tak to každý řekl jinak, ne? Ale který vlastně tenkrát měl stránku, kde on hrál Tony Hawka, PlayStation, a vlastně měl stránku, kde měl vlastně návody, jak dohrát veškerý ty, a to v té době nehrál, takže mě to, já jsem do toho neviděl, ale vlastně s Honzou se známil, takže byl na jednom Mystic Cupu, který já už jsem v té době vlastně byl součástí a produkoval jsem je a on vlastně o tom napsal na, tady na toho PSE, už jsem se jmenoval, jo, napsal tak... jako nějaký článek o tom, jak prostě se tam přesně, že plný tribuny a že se nedostaneš na tribuny a já jim zdlouhavý něco. Nesmíš chodit čůrat. Jo, no, takže a samozřejmě to, tak jsem, že mě se to dotklo, mě se to hodně osobně. Jo, takhle. Takže jsem mu napsal, jako, že ty blá, co to je, ty jsi zblázněný, ani netušíš, co je za tím práce. Teď jsem mu začal popisovat. No a on na základě toho prostě opravdu udělal článek, jako, který popisoval tu druhou stranu, tu mojí, což jako bylo super.
A takhle jsme se seznámili. No a vlastně už tenkrát jsem si zahrával s tou myšlenkou a jenom jsem nevěděl, s kým bych to mohl dělat, že jsem věděl, byl jsem si jistý, že to sám nezvládnu dělat, že prostě se to musí dělat ve dvou, jako minimálně, samozřejmě pak ta redakce byla velká, jo, ale takže tím, že on dokázal takovýhle věci udělat už v té době a napsat to, že prostě mě to i bavilo číst a navíc v té době byl můj soused přes barák, jako, což bylo úplně jako, jo, souhra prostě všechno. To už je druhej soused, jako. Jo, tak jako Bohnický kopec je populární. Tam spousta lidí a legend jako pochází. Straf je samozřejmě na prvním místě, ale jako druhej kopec bych si troufal zít jsou Bohnice. Někteří se tam pravidelně vrací. Myslíš, ty pavilony tam? No samozřejmě, to nejzajímavější. Ale to, takže se seznámil s Honzou. A to mě přimělo vlastně tímho jsem ho oslovil, jemu se ta myšlenka strašně líbila a vlastně takhle jsme začali dělat Skate Rock, že prostě, takže jsme vymysleli jméno, vymysleli jsme logo, vymysleli jsme layout jako a pustili to ven, jo, a začali to dělat a vlastně jsme od toho ani v tu dobu jsme vůbec netušili, jako kam až se to rozjede, jak moc to bude velký, co všechno vlastně díky tomu bude moc dělat a ovlivňovat a tak dále. Ale jednu dobu si myslím, že to bylo zásadní, jako zásadní médium jako na český skateboardový scéně. Jako. Proč Skate Rock, jenom mi řekni? Kdo vymyslel název Skate Rock? Protože Skate Rock, ne? Je to tak? Jo, ale... Já jsem si myslel. Ne, bylo to jinak. No. Bylo to vlastně, že jsem chtěl vymyslet název, který, protože už v té době jsem věděl, že slovo skate musí být v tom názvu kvůli vyhledávání, prostě kvůli klíčovým slovům, že prostě, když někdo zadá skate, prostě věděl jsem, chtěl jsem, aby prostě to tam vždycky vyběhlo. Ale samozřejmě nechtěl jsem jako prostě to klišé, já nevím, prostě nechtěl jsem nějaký... Skate style. Já nevím, něco, a hlavně ještě to skate, že? Takže si je skateboard, já nevím, magazín, nebo já nevím, jo, prostě chtěl jsem něco, aby i to evokovalo něco a vlastně bylo to i nějakým svým způsobem jakoby naše. Mnohovýznamové. Tak, mnohovýznamové. A vlastně jsem si vzpomněl, když jsem začínal jezdit, tak jsem si vzpomněl na Thrasher magazín, který vlastně ve svých začátcích vydával kompilace Skate Rock. Vlastně kapel, který poslouchali skateři v Americe. Jako skateový rock? Jo. No, skateový. Jo. Prostě to by, a oni to nazvali Skate Rock, ale prostě jasně byly to kapely, které byly zásadní pro skateovou scénu. Ty kompilace jsou dneska legendární. Ale v té době, kdy vlastně já jsem začínal dělat Skate Rock, tak to přesně byla ta doba, kdy kytary a jako vůbec jako muzika kytarová šla úplně do ústraní a tenkrát vládnul jako mainstreamu taneční hudba hip-hop. A přestali se vydávat i ty kompilace, jo. Takže jsem si říkal, ty bláho, tak já někoho vlastně, jakoby nikomu to neukradnu, protože už to neexistuje, už to nevychází, ale vlastně to vyjadřuje přesně to, co chci, jako. Takže proto Skate Rock, no. To je hezký. To je Skate Rock. Teďka jsme měli probírat tady časáky, ale jelikož nám dáme trošku stopky... Dáme si do druhé části. Dáme si do druhé části. Všichni, kdo jste u nás na Heru, těšte se povídání o Freemagu, o Moveu. Move, ten byl ještě před Fríčkem. Ano, a tak. Takže pokračujeme teďka, Honzo, čím? 3 na 6 dáme. OK. Takže 3 nejoblíbenější filmy za poslední dobu, co tě zasáhly? To je těžký, no, protože v rámci toho, co dneska jako máš na těch možností těch streamacích služeb, to slídneš jednu věc a druhý den už se ti to... No, to tě neodpovím. Ne, protože... Ani tak jeden. Tak nejlepší streamovací služba. Ne, to je moc jednoduchý.
Okay. Víš, kolik je? Ty jo, ale samozřejmě byly teď filmy, který se mi fakt jako strašně líbil a byl se z nich nadšený jako a přesně utknout ti v hlavě a ještě o nich dva dny přemýšlíš. Ale samozřejmě teď mám okno. Trojúhelník smutku. Tyhle, teď jsem to ano, chtěl. Já ano, si srandu. Včera výborně, si říkám, pustím výborně, si to, nepustím. Mára Kocák mi říkal, ať si to pustím. Super, jo, mám si to jo, pustit? Jo, jo, to jestli máš rád tady ten styl filmu jako nezávislých, tak to jo, přesně jo, jako. A to je sranda, říkal Mára. No, pusti to, pusti to. Dospělá sranda. Tak, jako, ale perfektní. Scénka, kdy 30 minut lidi jenom bylejou na hodě, tak to je neskutečné. Dobře, OK, ale to fakt jako... fakt, ale je to takový jako tarantinovský trošku, jo? Je to jako parazit něco. To říkal Mára včera právě, ať si to takový pustí. Humor. No, takže ano, to byl přesně. To mám na HBO Max. Dobře, takže Parazit a Pulp Fiction a tři nejoblíbenější filmy. To ne. Pulp Fiction jako jo, ne, je já jsem fajn, řekl, nejoblíbenější, ale co tu poslední dobou, tak, no, ale ten Trojúhelník smutku, jo, ten byl super, no. No dobře, už jste třetí, tak to taky pustím. Tři nejoblíbenější skate místa vůbec pro tebe. Celou kariéru. Zvaž, co řekneš, sedíš tady pod Strahovem. Bohnice a možná ještě Bohnice. Nad Stalinem jsem chtěl říct. Ale já jsem ho potkal na Stalinu. Ne, je pár, problém, nebo... Pár měsíců. Víš co, je problém v tom, že v momentě, kdy já jsem začal dělat v Mystiku, tak jsem přestal i skateovat jako aktivně. Mm-hmm. Takže vlastně od té doby pro mě... Ale jo, ale tím se mi teda vybavuje. Takže výstaviště. Mm-hmm. Pak, když... Protože Matěj to tady krásně popsal ty období. Já jsem furt to měl jako hokej, furt jsem to nedokázal ty určitý vzpomínky a události zazadit do konkrétních let. Ale přesně Matěj to tady krásně popsal, že prostě byla fučíkárna, pak dva roky nic a pak přišla Štvanice. A přesně takže bylo výstaviště. Pro mě dva roky nic bylo vlastně objevení Stalina, ale já ho zažil úplně jinak vlastně než ty vlastně a úplně v těch prvopočátcích možná, kdy to fungovalo prostě, že tam bylo pár lidí. Byli rádi, že se sešli a zaskytovali si. To bylo ještě dřív. No, počkej, syn se mi narodil 96, takže 94, 95, přesně, a předtím byla, počkej, Eurosky byl 88 a pak byla výstaviště, takže 89, 90, 91, 92 a 93 už jsem možná dělal v Mystiku a teď nevím, který byl první Mystika, jestli 93 nebo 92. Mystic Skate. Tři bych řekl. No, takže ještě vlastně předtím jsem zažil, no, Stalin. Ale tím, že vlastně pak už prostě jsem nemohl aktivně jako jezdit, takže pak už byla teda Štvanice, díky tomu, že jsem dělal v Mystiku, takže přesně, že výstaviště, Stalin, Štvanice, no. Výborně. To byly pro mě tři nejzásadní místa, jako no. A Strahov, pardon. Strahov, ale tam byla jenom ta plechová rampa, no. Tam byla jenom rampa, nějak. Tam byli ale všichni. Ale byli tam všichni, no. To byl středobod. Ty jsi byl na té rampě, jo. Byl jsem o rok 86, když tam bylo nějaký mistrovství Evropy, slalom, skok do vejšky a u rampa. Jsi taky staré, pěkně. Ale pro lidi, co vlastně jiný místo nebylo, no. Jo, takže ještě trochu ten Strahov, jako. No. Já jenom tak jako líznem ho trochu. Vždycky zapomenu, že jsi taky jak Metuzalem, no. To mi vypadám dobře, děkuju. Přesně. To jsem neřekl. Tři nejskýťačky v České republice. Teď jich je jako máku. Jsi přeskočil. To nevadí, se můžu vrátit, ne? Ty, my to vůbec neděláte lehký, kluci. Neděláme, to nikomu tady. Jsi v Mystiku v křesílku? S páskou. Tři nejskejťačky současný nebo celkově? No, třeba nebo tak jako, ono, ne, kolik, já nevím, kolik jich zažil, kolik jich skejtovalo před revolucí. No zažil jsem všechny, že jo, právě. No, tak povídej. Kolik si pamatuješ, dobře. No, ne, který tě jako oslovili. To je těžký, kluci, to já nemůžu to prostě tyjo, tady... Elisa Steamer, Letyše, Buffony. Jako i světově, no, jasně. No můžeš i světově, samozřejmě. No tak rozhodně mám... Eliška. Eliška jako byla první jako fakt holka, která vlastně ukázala všem ostatním holkám, že je možný být v profesionálním týmu. Ještě v době, kdy to byl těžce macho sport. To jako fest, no, to je pravda. A vlastně ta projela kole, jako ne, že by před ní nebyly, jako jo, ale ona byla asi, a ještě jako v legendárním týmu Toy Machine, že jo.
chudinka. Tam se nedostal frajer. A ještě v tom legendárním videu, no. Že jo, Welcome to Hell, jako to, jo, vlastně to byl, to byl party, jako to prostě par partu, jako. Takže rozhodně Eliška, jako to, Eliška, ta si zaslouží, jako, jako. Druhá. Druhá. Nějaká Češka. Řekni tvoji ženu, ta taky skejtuje, ne? Zuzanka, no jasně. No, tak Zuzanka zdravím. Číslo dvě, jsme si šplhnout. Ne, tak Tonička, měli jste tady Toničku. Mm-hmm. Líbí se mi, samozřejmě to není to takový level jako Tonička, ale líbí se mi Anna Rutová i vlastně tím, jak prostě vystupuje a jak se chová a tak. No a pak jako musím zmínit svoji dceru Karolínu. Krásně to jde. A Lauru Žáčkovou, jako, protože vlastně, dobrý, protože všichni začínali spolu, jo. Jo, to bylo, no pak, že nemáš tomu co říct, že ti to děláme těžký, krásně to řekl. Tak a cinej skejťáci včera. All the time. Ty bláho. To je těžký. Se tě na Ježíš, nikomu neukřivdíš. ESPN, až se tě budou ptát, až se tebou jde rozhovor. Tak v začátcích, jako... To je těžký. Ty Jardo, nekecej. Jo, to je těžký, to má. Já ne ti řeknu svý tři, prostě. Nejoblíbenější, no právě... ne nejlepší. To se nemůže nikdo urazit. Já taky můj nejoblíbenější skejťák není Tomáš třeba. Přesně. Ale líbí se mi, jak skejtuje. No, hej, zažil jsem to hodně s Pavlem Hartlem a to okay. V té době, jako to no. Prostě jeho pop, jako jeho je legendární a prostě uměl všechno, jako. Číslo to. Dva? Výborně. Michal Farkač, jako. No, to prostě to, vidí, jako to. Číslo tři? Žije. Ne, to bylo číslo pět, vlastně. Petr Horvát, no. No jistě. Ty vole, jsi no. Vyšvih takovýhle tři jména legendary. Jak to bylo, ale v krásných jako těch všech částech jistě. Časových pásmech. Takže jako. Tý šalévy Horvát, všichni se ho najděte, protože vás neřekl teďka. Tak do hodiny bude vycházet. Omlouvám se všem, co jsem nezmínil, ale jako... No. Hele, tři nejoblíbenější způsoby, jak relaxovat. Rodina? Opravdu? No jasně, jo. Určitě jako hudba, to je číslo dvě, jako to zásadní věc pro mě. No a skateboarding samozřejmě, jako, ne, to je nejlepší věc na světě. No tak to je... Nevím, jestli jsem se šeptal, že já bych to pořád si šeptal, to pořádí si rozmyslí, co budeš doma odpovídat. Ne, to jsem řekl přesně tak, jak jsem znal. Výborně. Hele, no tak to je vše, kromě, ne, ještě tady mám poslední, už jsi na mě chtěl zase něco ukázat, já to vidím, já jsem to chtěl to, a teď máš jak daleko nohu, nic jsem necítil. Tři nejoblíbenější knihy. To mě napadlo dnes ráno, páč jsem dlouho nic nečetl. Ty báno, to jsi narazil, já taky nečtu už. A já bych hrozně, ale to je prostě fakt těžký, jako číst. Hele, pro mě o to těší, že já usínám u druhý kapitoly. Jako. No tak to je normální. To je u třetí věty, to je lepší, jak když si pustíš jako nějakou telku nebo něco. Ale, jo, ale třeba, jo, pamatuje, tak jako pro mě vím, že když jsem dospíval, tak miloval jsem Siddhartu. Znáte? Asi ne. No, krásný román, jako. A o čem to je? No, o tom vlastně, o takový životní pouti. A o kom? Od koho? No koho? To je... Ty bláno, to je smutný, že si nespomenu teď jméno. Aha. On za to snad dostal i spoustu ocenění. A jak se to jmenuje? Siddhartha. Siddhartha. Doufám, že to říkám správně. To je co indickýho? Nebo? No, je to jakoby mantra vlastně indická, vlastně on jde takovou pouť, že vlastně je to chudej člověk, týpek prostě chce se dostat, chce prostě získat přesně bohatství, moc, jako krásný ženský a tak dále. Je to hozený do toho buddhistického prostředí. Proto se to jmenuje Siddhartha a vlastně zjistí na konci, já to nebudu prozradovat tu pointu, jako že vlastně je to všechno o něčem jiném. Jako no. Jo, to je jak moje biografie. No, já taky teď zjišťuju, že vlastně... dojdeš k nirváně a k tomu rozuzlení, že to není o penězích ani o úspěchu. Přesně, takhle, přesně tak. Je to prostě, ty musíš být tady. Dlouhá jako, cesta k tomu je, ale zjištění. Jo. Dobře. Takže, ale těch knížek je víc, jako no. Nějakou namátkou, poslední době zase, jestli náhodou. No to, říkáš, že z toho moc neto, ale tak. Prkínka, nebo, maso. Nebo co ti uvízlo v hlavě, že by si chtěl třeba přečíst? Ty blá, mám okno.
To víš, že jako mám něco na seznamu. Když si vzpomeneš, tak si vzpomeneš. Dáme si mezi tím kolečko. Přesně, třeba si u toho vzpomeneš na nějakou knižku. V tom nervu šroubovat, jo, počkej, jaká to byla ta knižka. Receptář prima nápadu. Dáme si to, dej to bočkem, ať se to nezničí, dej ty reliky. Jarnou bočkem. Když opatrně ten flyer schovává 22 let, ty to teď chytl, tak dost. No ne, ten si klidně, já nevím, jestli to měl. Klidně si ho nech, Tome, jako jestli ho nemáš. To mi rozdával zase. Já mám dva, já mám jich víc, tak jsem vzal dva, klidně si ho jako nech na vzpomínku, ale myslím, že to bylo, no. Jarda jsem přinesl leták na premiéru Prahy 2001, který jsem nikdy neviděl. Jo, protože to bylo možná období, kdy to dělal David, jako a vlastně to je, když jsme dělali s Davidem, myslím, že tenkrát Tomáš Znamenáček, společně jsme to dělali premiéru v Akropolis. A druhý den jsme jeli do Brna, a to je přesně to, co zmiňoval David Chvátal, že jsme jeli do Brna s premiérou skateového filmu, který se jmenoval Praha. Takže opravdu, a tam hrál Orion, byl tam koncert Notes from Prague, a nikdo tam nepřišel z té skateové scény. Ale prostě to záměrně bojkotové, já si to vůbec nechápal. Myslíš, že tady čtvrtníčkové a vladíkové a kučové, že se na to nikdo všichni jako... Ale nebyl v té době internet, že jsme si nemohli sledovat nějaký vlákna toho, jako, ale vím, že ta scéna dala jasně najevo, v Brně na Prahu nepůjdem. Myslíte, že to bylo to fakt i vypadalo. A nebyl prostě nějaký... No ne, tam opravdu nebyl nikdo jako z té skateové scény, koho by si znal z těch zásadních lidí, jako opravdu to tak bylo. Jako. Ale jako nevím proč, jako nebo... Možná to třeba tak nebylo špatný ve finále. Špatný marketing třeba jenom, nebo... Jo, možná se to měli Praha nebo, Brno. Nebo to pojmenovat třeba jinak, třeba skateové video z Prahy. Ne, ale je to hezký. Na jednu stranu mě to vlastně mám takový rozporuplný pocity z toho. Že si nedokážu představit, že by se takhle sjednotili. Ale přitom každá akce byla vítaná, skejtová. Ale bylo to v Barumbě, jo, mělo to... Ne v Barumbě, na Fledě, Barumba je v Olomouci. Jo. Počkej, nebyli jste v Olomouci? Ne, bylo to na Fledě, ano, skvěle jsem opravil, děkuju. No. Ale na Fledě, jako no. A tam právě prostě v Brně byla vždycky každá jako takováhle akce vítána, že jo, protože... No. Ale mě bylo... Ne, možná to bylo, ještě možná to bylo, že podle mě nebyly... Já už se nepamatuju, kdo tam všechno byl, jo. Ale možná, když se tady teď přečtu tu jména, tak tam není jediný brněnský jméno. Možná a nebyl tam čtvrtníček třeba v té době? Teď ten měl nějaký záběry dřív tady z těch Prah? No neměl prostě, možná, protože já nevím, jestli tam vůbec byl český pohár a takovýhle věci. Já myslím, že to bylo čistě streetový a jasně. Možná proto, že tam nebyl jediný brněnský, to je možná ten důvod, proto to bojkotovali. No. Čověče, to se musíme zeptat. Oni jsou tam jiný. My v Praze třeba chodíme na hollywoodský filmy. Tak. Ježiš. Znáš pravidla, víš co? Jo. Je to na fest, sundat, namontovat sem zase na fest. Ty jsi úplně vyděsil. Počkej, já si tady najdu stopečky. Tak nedělám to už často, no, co ti budu povídat. Ahoj. Mám komplet. Vydrží komplet, ať on se to odstartuje, až dokončíš, pokládáš na... První je stále Luděk Čtvrtníček z Brna. Takže máš šanci. No toho nedám. Dělej, ne. Motorový ruce. Tak jsi připravený? Ke startu připravit 3, 2, 1. Teď. Ještě ne. Kdo chce vidět, jak kačer montuje skate, teda kolečko, tak ať se podívá na náš pořad. To jen tak nikde neuvidíte. National Geographic, jak kačer odmontovává kolečko. Vlastně Honzo schválně rozesmívá, aby jeho brněnský kolega si udržel stále první místo. Ty jo, dobrý. Počkej, jsem se trošku opodil. 27 sekund a 58 setin. To není špatný. To nebo nejhorší, ne? To není. 27:58. Takže jsi... To byl Honza? Pardon, já se hrozně omlouvám. Děkuju, to vystřihnete. To nevystřihneme, akorát si musím usušit. Počkej, převlíknout, tak dáme pauzu, ne? Nenateklo tohle nikam. Ne, právě, že to nenateklo nikam. Počkej, tady bylo to... Dobrý, jedeme dál, uklidni se. Jo. Je mezi... Skateboarding. Kubem Krížem a Pininem. Ale tohle se mně přesně stalo to předevčírem v Blue Lightu.
celá kola prostě šla na mě, já nevím, co má, jasně, ještě to na mě prostě promiň, tady bylo. Promiň, promiň, to jsem nechtěl. Blue Light je na to člověk jako připravený trošku. Počkej, teďka na to nemůžu položit ten papír. Hele, já to jdu, ještě to. Ne, počkej, takže teďka jako opravdu asi musí přijít technická pauza, protože já jsem úplně rozmočený a tady máme mokrej stůl. Já se omlouvám všem. Ještě se omluvíc. Já se omlouvám ještě víc. Za co se omlouváš, Honzo? Že jsem Tomášovi nalil celou vodu do klína. Promiň, Tome. Ale zase to nenalilo se do techniky, takže sedí převlíc a my jsme za chviličku zase zpátky. Musíš lusknout. Tohle bylo naše kolečko a teď si dáme buď a nebo. Všechno už máme suchý, vytřený, krásný. Tak, tohle schováme. Ještě, že tě tady Tome má. Nedolil bys mi vodu, Honzo? Ne, ne, dobrý, děkuju, nepotřebuji. Ne, ne, až někdy jindy. Nechceš? Ne, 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 pohodě. Budeš mít žízeň. Počkej, já se napiju. Tak, pivo nebo víno? Pivo. Prší nebo mariáš? Prší. Štalin nebo štvanice? Oboje. Do kopce nebo z kopce? Teď už jenom z kopce. Ale vlastně nikdy do kopce. Když je kopec a jsem na skejtu, tak slízám. Nikdy nepušu do kopce, zásadně. Vlastně to nebaví. Ale nevím, ale, nebo životně jsi to myslel z kopce? Ne, jako jestli... Třeba máš elektroskejt a jezdíš do kopce? Ne, to nemám. Ale pozor, vím, že ho má Martin Jurášek. Je z toho nadšenej, jezdí neskutečný downhill jako s Karlíčkem. A říkal, že právě velká výhoda je, že když jedeš fakt z prudký kopce, takže jak to má prostě ten motor, takže si můžeš upravit tu rychlost a už se ti to víc nerozjede. Jako. Takže, jo, to je hustý. Takže to, a z mýho kopce, jo. Do jako, no, Jurášek, velký, zrovna... vyrábí si svoje skejty, myslím si, že i s Karlíčkem svoje. Jo, teď jsme vlastně byli, na podzim jsme se potkali díky tomu, že Brett Američan, což je leta, ano, v České republice, tak měl 50. slavil, takže jsme tam sešli takováhle oldschoolová parta, když Martin je teda mladší než já, ale to, a měl tam, a vlastně tam přijel, on bydlel u Bretta, a Brett bydlí, a přijel, měli jsme se raz v Prachaticích, a Brett bydlí nevím kolik kilometrů od Prachatic, a oni na těm tajemňáku, na těch motorovým přijeli až od něj domů prostě do těch Prachatic. No má, jezdějí prostě, jim to jedno. No. Takže tohle má výhodu, akorát Bohnický kopce, to je extra výhoda, že víš, že si to nerozjede. Aha. A že se nezabiješ. Jako no. No, to je dobrý vědět. To krá tyhle jistoty. Hele, New York nebo Brno? To si rozmyslí. Ne, New Yorku tak... jsem nebyl, takže Brno. Fakt? No jasně, teď Brno je teď trendy město, a tam rád jezdím jako, no jasně. Trendy, to je hezky. No co čumíš, no? No teď to je snad oblíbenější než Praha, co se týče všeho, jako, no opravdu. Ano. Ale já to neřeším, takže... Podle New York Times je to jedno ze 13 míst na světě, kde se krásně žije. Ano, nemohu než... A pracovně tam jezdím teď dost často. Fakt? Hele, dobře. Pašík nebo Davidlu? Pašík, jasně, že ty bláho, toho Pašíka znám od skoro malinka. Byli jsme na spoustě tripech i mimo Českou republiku, zažil jsem jeho fakt skvělý jako úspěchy i mimo zahraničí, jako právě v rámci těch akcí nebo výletů, takže Pašík jako rozhodně. Jan Lankaš, Tomáš Winter. Rozhodně Honza, jako, to je jasný, jako, to prostě můj kolega, ty bláho, jako, jo, ať si myslí o něm, kdo chce, prostě to je, tak to prostě je, ale ten, kdo ho zná, prostě jako osobně, jako kamaráda, tak samozřejmě, to je úplně jiný člověk. Než tak, jak jako ho zná ta běžná veřejnost, současná, skejtová. Jako, my jsme nezatížení. Tak. Mickey Mouse nebo Kačer Donald? No jasně, že kač. Lyže nebo ping-pong? Ty bláho. Ale asi bych nezavrhnul ani jedno, jako... No, že jsem začínal, jezdil jsem i na lyžích a mám rád i ping-pong. A možná bych se i svést dneska klidně, zkusil bych, že jako... Zabysi napustej ostrov lyže nebo ping-pong. Kdybych tady dal teď sjezdovku a ping-pongový stůl, do čeho bys šel radši? Jsi bláho, klidně v obojí. Jako, jo, jo. No, napřed pinčes, pak sjezdovka. Já taky asi, mě to v obojí taky baví. Hele, Michal Vavro nebo Honza Janda? To je těžký, jako... Ale samozřejmě blíž mám jako samozřejmě k Michalovi, ale Honza prostě největší
Ty jo, zabiják z Karlových Varů, legenda, jako, takže jako oba, jo, jako jo. To jo. Výborně. Tenis nebo posilovna? No, o posilovně na svém začátku mluvil. Říkal, pravda. Tenis jsem zkoušel mimo hrát, aha, ale nejsem nějaký extra fanoušek. Ne. Takže ani jedno. Dobře. Hruškovica nebo Slivovica? Ty jo, ani jedno. Ani jedno? Nějak nemusím úplně pálenky, jako ne, není to moje. Tak to. Taky už přestává mi to úplně fungovat. Blondýnky nebo brunety? Brunety, rozumě. All in nebo call? No, nehraje pokr. Nehraju pokr, no. Ty nehraješ pokr? Ne, nikdy jsem nehrál. Já jsem si myslel, no, taky. No, to mě minulo. Minulo mě to. Tam půjčil jednu otázečku. Dobře. Minulo mě to tohle, no, období jako a nikdy jsem vlastně, no, takže ne. Dobře. Boardmark nebo Skate Rock? Tak, to je jasný. Jo. To je jasný, Skate Rock, no. Hele, skočit z útesu do rozbouřeného moře, anebo se stát youtuberem? Už tady byla jednou tato otázka. Hele, já na to... A zajímalo mě to, jak to má ty. Jak to má tato generace, teda tvoje, jako starší. Ty bláho, no, to záží, jsou víš co, jsou lidi, kteří jsou v mém věku úspěšní v úzovkách YouTube, že já nevím, třeba krásný příklad je Petr Mára, který má pořady o Apple produktech. Jsou super rád, když jako člověk má ten Apple a nemůže znát, nemá často všechno, tak to je super věc. Takže jako vlastně nemám proti tomu v vozovkách nic, je to jenom o tom, co si vybereš a jak to pojmeš. Jako. No on ten skok do toho rozbořeného moře taky tam nemusí skončit. No, smrtí, ale jelikož mám rád, nemám rád výšky, takže jo. YouTuber. taky bych byl radši YouTuber, taky nesnáším výšky. Hele, u tygra nebo u hrocha? Ty jo, já nechodím ani, tak zase, nejsem ten typický, jako, protože jsem měl rodinu a jako velmi mladý, takže to se odvíjelo vlastně veškerý můj život. Od kolika? Ve 23. Jako, jo. Už od 23. Takže tohle všechno se odvíjelo od toho, že já jsem, no, takže, ale zajdu do obou rád. Možná hroch jako mi je bližší. No aspoň, že víš, co to je. No že tak ježišmarja, tak to je tyjo, super. By Pražák nevěděl, no, tyjo, a neznal hospody, no, když má rád pivo. Měl jsem tady minule takovýho Pražáka, no. Jo. Který to moc ne to, no to je jedno. Plzeň nebo Braník? Jedině Plzeň. Výborně. Kulich nebo kšiltovka? Kšiltovka, nejsem kulichový typ. Kravato nebo motýlek? Ani jedno. Ani jedno ani jsem nikdy nenosil, ne? Nemusel nosit a nepotřebuji to k životu. Tak zase záleží podle toho, kam bys teda musel jít, že jo? Dobře. A ten bonton společenský, co ti jakoby... Bylo... A pak si myslím, že je jedno, když to padne a jsi asi vystylovaný. Předávání českého lva. Ty bláho, nikdy jsi tam nebyl, co já vím. Já myslím, že tam by se to hodilo třeba kravatka. Ne, asi kravata je asi volnější styl, než a můžeš to mít na milion způsob, že ten motýlek je jasný, no, to prostě musí být upnutý. Já vidím toho Šmuclera uchylnýho a nedělá mi to dobře, motýlek. Ještě Pirk to nosí a ten vypadá celá. Ale normálně. Vím, že teď někdo dělá ty dřevěný motýlky a že s tím je hrozně úspěšný. Fakt jo, musí být hrozně jako dřevo tady nosit. Ale jo, to asi nedokážeme my ocenit. Jako. My určitě asi ne. Hele, modelky nebo herečky? Ani jedno. Ani jedno. Proč? Ty jsi se zbral ve 23. Ne, no jako prostě... Ne, kdyby jsi nějakou práci dělat, tak... protože taky to... Hele, znám jako holky z obojí odvětví. Jako, no jasně. Který takže... Ne, já tě nechci to. Takže to... Která je fajn třeba? Řekni jednu z každé kategorie, která je fajn. Ne, hele, je mi to jedno. Ne. Ne, je mi to jedno. Fakt nebudem zabrušovat. Vílí nebo nose vílí? Vílí, protože nose vílí jsem se nikdy nenaučil. Fakt? Prostě ty balance mi... Poměl tu produkci. Přinastali na a hlavně to začínal jsem na rybě, takže to nemělo, jo, tam tom neměl nose, takže, ale dělali nou v té době, že jo, no, přesně, jako nose manuál jako nádherný, jo, ale tomuhle já jsem nikdy neinklinoval, nikdy jsem to nedrtil. Manuál, jo, to mě bavil, jako, hlavně mě bavilo z olíčka do manuálu, strašně, a hrozně mě bavilo, jako, udělat olíčko přes něco a do manuálu. Takže, ale nose manuál prostě bavit. Ne, takže manuál. Flip, hill flip? U mě asi hill flip, protože ten mi šel vždycky líp než flip,
zase, nikdy jsem se flip nenaučil tak perfektně, že bych ho měl na pokaždý, jako no. Vlastně se ho učím celoživotně. Je to a hill flip dám z banku vždycky, jako. Já? Na zemi jako jeden z deseti, ale z banku vždycky. To natočíme, dám ti 9 pokusů. Jo, okay, ale jo, nemám prostě problém. To je challenge, dobře, můžete očekávat na našem bonusových materiálech. Kamera nebo foťák? Foťák, rozhodně foťák, jako no. Jelikož jsem viděl, jsem třeba koukal, kousek Pelíšku jsem viděl a byla tam nějaká scénka se sirkama, kdy se tam ptá Kodet, ne, ptá se tam Donutil Kodeta a Polívky a mě nenapadlo nic jiného, než se tě zeptat USA nebo Rusko. Jo, jasně, že jako západ, jako no. Jo, výborně. Z jaký strany? No stojíš u Gronska, jako prostě, jo, když to takhle řekneme, ne, je to buď a nebo, tak jasně, jasně. Ne, není o čem, jako jo. Hele, dobře, nechat se postřelit nebo už nikdy neskejtovat? Úplně nerozumím, jak to myslíš, nebo no, jak hele, je to buď a nebo, jako, ale... Hele, nechat se postřelit, ale můžeš jít ještě někdy projet? A nebo bys zůstal celý, ale už by se nikdy nezaskytl. A postřelit to tě může líznout jenom no, kůka, jasně, takže... To se můžeš takže, odsepat. No, tak, ale jenom rozhodně, mě jako, zajímalo, co pro tebe znamená skateboarding. No to nevíš, takže postřelit. Takže jako, postřelit. Když můžeš skateovat. Nemusí to být, jo? Já nemůžu moc mířit. Jo, ok, tak jestli to až takhle. Já jsem neměl možná odpovídat. Ne, samozřejmě by to bylo jenom líznutí. Nebo čistý průstřel, jak říkají v těch filmech. To nic není, to je jenom průstřel. Si dokážu představit, že mám díru v ruce. Máš teď možnost se rozloučit s naší první částí a s hostama, teda s hostama našema, ne? S našima divákama, nebo říct nějaký moudro, nebo někoho poslat k šíku do téhle kamerky, samozřejmě. Zdravím všechny, který jsem měl možnost poznat, zdravím všechny, který mě podporovali ve všem, co dělám, svou rodinu, svoje rodiče a tím bych to asi uzavřel. Dobře. Žádný moudro nemám. Dobře. To tady zatím ještě nikdo neměl. Jo, pá, pozor, jaký jo? Rádoby moudro tady padly. Jo, to jo, rádoby moudro, ano, jako hodně budeš někde neberu jako moudro, nebo jak říká Štěpán, co říkal, keep it real, nebo něco takového. No, tak tohle bylo zatím všechno z naší první části, z rozhovoru tady s Jardou. Daleko víc témat vás samozřejmě čeká na naší platformě Hero, kde je spousta bonusového materiálu, který ještě nikdo nikdy neviděl. Můžete si zasoutěžit o spoustu cen, které se vám budou hodit při skejtování. A samozřejmě všechny kompletní rozhovory. Pokud se chcete tedy dozvědět o tom, jak se začaly stavět první DI spoty, jaký to je dělat produkci Mystic Cupu, jaký to je vydávat skejtový knížky nebo mít nahrávací společnost, tak sledujte naše pokračování na herohero.co/skateshoppodcast. Díky moc, že jste koukali až sem, že vás náš rozhovor bavil. Mějte se, Donaldově, a díky, čau. Ahoj. Já chci jenom říct, že na tom Hero Jarda přines úplně nějaký super dokument o Mystic Cupu, tak ho tam určitě najdete. A jsem ho taky neviděl, tak jsem o to zvědavý. Je to z roku? 2007 a dělal to kluk z Brna, David Šmída. A byl to nějaký, ne nějaký, byl to absolvent... Dobrý, jak to beru zpátky, to tam asi nenahrajem. Byl to absolventský film, kdy skládal, prostě studoval, teď nevím, jestli studoval filmovou tvorbu ano. Nebo zvuk, teď úplně přesně nevím, takže to byla jeho absolventská práce a rozhodl se tenkrát, protože opravdu v té době byl Mystic Cup znamenal pro spoustu lidí hodně a měli jsme za sebou spousty úspěšných ročníků, takže vlastně o tom dělal dokument a jsem tam já, jako produkční, Tomáš Ryman jako majitel a Radek Teichmann jako stavitel překážek. Takže je na co se těšit, přijďte k nám. A nikdo nás. To neviděl vlastně. Nikdo to neviděl ještě? No tak jo, pán profesor, to nebylo nikde, jako to bylo no, školní práce, takže to nikde nebylo zveřejněné. No. Dobrý, každý řekněte čau. Ahoj. Čau. A teď si dáme časopis Free Magazine. Pojď udělat jenom čistě striktně Skate and Snow Magazine. Ty jsi říkal, že jsi se díky časákům nějak spojil s Midim a s Vecem. Pozor, my jsme měli rytmus jako pod sebou. Jak to skončilo, ten tvůj sub-beats? A pak jsem založil Skaterok a bylo to pro mě důležitější, než prostě dělat tu hudbu. Teďka tady máme na stole další věci a to jsou tvoje knížky. Takže vyšla nejdřív knížka Snowboarding.
A tu tenkrát dělal Marty taky, si myslím, z freeridu. Ty vado, 397 korun, jo. Já jsem začal skateovat díky ty knížce, že jsme mi koupili rodiče k narozeninám. Co je tam to gro? Já jsem zažil konec strahovské éry. Tohle je vlastně ten začátek, úplně jako. Byl jsi spíš ty ten v těch růžových šortkách nebo v tom křiváku? Postupem času jsem inklinoval spíš k tomu punku a tomu undergroundu. Ty brďo, abych tady celý den nám prohlížel tu knížku, to je bomba úplně. Vlastně, když končil TAS, tak se vlastně to byl takový druhý TAS. Mě zajímají Mystic Cupy. Normálně profíci ten závod bojkotovali. Ty jsi scháněl spíš kapely nebo i ty skejťáky? Oáza, tyjo, na ostrově, upřímo na u centra, prostě nikdo nechápal. A koho jste tam rušili na tom ostrově? Cestou z letiště, už začali lejt, jako, balit brka. České holky nesklamali? A dělal jsem celý život, co mě baví, jako. Takže, jako, vůbec nemám vůbec důvod cokoliv měnit, jo.